Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 69. 8. 16. 32. 21. 57. 64. 25. 62. 38. 23. 37. 66. 20. 22. 61. 80. 55. 73 a číslo 46. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Pět, tři, čtyři, nula, šest a osm. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, sazka.cz. Všem výhercům blahopřejeme.